Na jubilejním ročníku ezoterického festivalu bylo pro návštěvníky připraveno 8 zón s pestrým programem. Desítka hokejistů třineckého extraligového mužstva navštívila tři provozy železáren. Policejní pohádky poučily malé žáčky a děti ze základních a mateřských škol z Třinecka. Dobrý den, za celou naši redakci vás vítám u nového magazínu. Policisté územního odboru Frýdek Místek připravili pro děti ze základních a mateřských škol z Třince naučné dopoledne. V rámci celokrajské akce čtení policejních pohádek se malí návštěvníci dozvěděli plno zajímavých informací. Zhruba 300 třineckých dětí navštívili integrované výjezdové centrum, kde pro ně policisté připravili několik zábavně naučných stanovišť. Policie České republiky už po několikáté má projekt čtení policejních pohádek. Letos jsme zavítali do Třince, oslovili jsme základní školy a mateřské školy, aby vlastně zavítali k nám a tento program s náma absolvovali. Policejní pohádky jsou publikací Moravskoslezské policie a v současné době je mají k dispozici jak základní a mateřské školy, tak knihovny. Volně k prodeji však tato knížka není. A teď se vás zeptám, děti, co udělali špatně Martínek a Eliška? No? Neměli poslouchat toho pána. A hlavně neměli sedat? Do auta. Do cizího auta. Publikace má účel preventivní a dětem ukáže různé situace, jak se v nich mají zachovat a hlavně, aby věděli, s jakými různými nástrahami se můžou setkat a jak, dejme tomu, se s nimi vypořádat. V knížce je 16 pohádek, například Proč cesta není hřiště, o Martínkovi, Elišce a tu zedivném člověku, který byl milý, nebo o ztracené jitce. Námětem jedné pohádky o statečném policistovi Honzíkovi byla reálná situace topící se dívky v rozvodněné řece a její záchrany frýdecko-místeckým policistou. Pro děti jsme si připravili nejenom toto čtení této publikace, ale také prohlídku a ukázku různé policejní práce, například psovody, například se můžou podívat na policejní vozidla, které se můžou prohlédnout pořádně, můžou si tam sednout, můžou zkusit vrs. A mezi ukázky jsme zařadili také práci kriminalistických techniků, kteří jim ukážou něco ze své práce. Jako bonus si můžou odnést například otisk vlastního palečku. Přestože hlavním cílem setkání na integrovaném výjezdovém centru bylo čtení pohádek, čtyřnozí chlupáči frýdecko-místeckých psovodů si okamžitě získali oblibu mezi dětmi. Z návštěvy IVC odcházeli plní dojmů. Mě tu baví ti psi a bylo to hodně zajímavé, protože ti pejšci jsou takový hezcí. Jestli nás chce nějaký pán řekl, aby jsme šli někde, tak řekneme ne, že nechceme jít někde. Třeba, že se nemáme těch psů jako cizích dotýkat, no a že nemáme třeba chodit k cizím lidem, že si od nich nemáme brát věci. Hravá forma návštěvy třinecké policejní stanice nejen děti zaujala, ale také si z ní odnesli řadu zážitků a informací, které jim pomohou se v každodenních situacích zachovat správně. Dobrý úřad, tak se jmenuje projekt, díky kterému mohou občané hodnotit vstřícnost úředníků obecních a městských úřadů nebo magistrátů. Třinecká radnice opět skončila v rámci Moravskoslezského kraje na skvělém druhém místě. Třinecká radnice je zapojena do projektu Dobrý úřad od roku 2016, takže v současné době máme třetí roční hodnocení. Byli jsme potěšeni hodnocením, skončili jsme jako stříbrný úřad, to znamená druhý nejlepší v Moravskoslezském kraji. Zlato za loňský rok získala Studénka a za druhým Třincem jsou Nový Jičín a Frýdek Místek. A kdo práci úředníku na radnici hodnotí? Na Třinecké radnici máme v kancelářích umístěné stojánky s kartičkami, kde občané, když mají zájem, tak vyplní svoji mailovou adresu a kartičku hodí u vchodu do radnice. No a následně jsou už v prostředí doma osloveni vlastně dotazníkem, takovým jednoduchým, krátkým, kde hodnotí obecně, jak byli spokojeni s vyřizováním, to znamená hodnotí takové věci jako odbornost toho úředníka, srozumitelnost, vstřícnost, ochotu, rychlost vyřízení, ale i například prostředí, ve kterém byli. Pro nás je to výborná zpětná vazba pro radnici, protože dokážeme vlastně na tu zpětnou vazbu reagovat a neustále služby zlepšovat, když to tak řeknu, i prostředí radnice. Takže dneska už není místo, které bychom vysloveně cítili, že je hodnoceno špatně. Kolik
úředníků slouží lidem tady na radnici? Celkově je tady 208 úředníků. Nehodnotí se všechny odbory, opravdu tam, kam klienti zacházejí, kde je styk s klienty, tak všechna pracoviště. Návštěvníci magistrátu budou moci hodnotit úředníky dál. Anketa Dobrý úřad pokračuje. Díky vstřícnosti Třinecké Hutě mohli extraligoví hráči, kteří projevili zájem využít přestávky před play-off a navštívit železárny. Oceláři se do vrku podívali ve středu 13. března. Červený ocelářský autobus nejprve zamířil před ředitelství Hutě. Tam už na hokejisty čekalo přivítání s jejich průvodci a také generálním ředitelem Janem Čutkem, který jim věnoval pár slov. Jsem moc rád, že jste se rozhodli se podívat, kde vznikají ty zdroje, díky kterým můžeme mít nejenom chleba, ale i trošku těch her. Hokejisté, doprovod z klubu i novináři vyfasovali ochranné pomůcky, přilby, oranžové návštěvnické bundy a brýle a vydali se směrem k aglomeraci, což je místo přípravy surovin pro vysokou pec a začátek celého procesu výroby železa. Pro většinu hráčů to byla první návštěva hutní firmy. Oceláři si prohlédli spékací pás, na kterém dostává svou podobu vysokopecní vsázka. Prošli si asi nejprašnější provoz v železárnách a nakonec navštívili osádku Velínu, kde se dozvěděli, co má kdo na starosti. Došlo i na podpisy pro fanoušky ocelářů a společné focení. Dalším místem, kam se oceláři v Třineckých železárnách podívají, bude loupací linka. Loupací a zušlechťovací linka stojí na opačné straně výrobního řetězce Hutě. Jde totiž o finální úpravu ocelových výrobků, tyčí, které se tu opracovávají a leští před expedicí zákazníkům. Hokejisté si prohlédli práci automatické linky a poznali jeden z produktů s vyšší přidanou hodnotou. Čisté prostředí moderní haly na ně zapůsobilo a stejně jako na prvním místě návštěvy došlo i na společné focení se zaměstnanci. Nakonec prokličkoval ocelářský autobus k vysokým pecím a třešničkou na dortu návštěvy hokejistů ve Verku byl odpich, který sledovali v srdci výroby surového železa na vysoké peci. Tak zážitky jsou obrovské, já už jsem tady byl v minulosti a kdykoliv mám šanci se mít se podívat, to neodmítnu, protože to vidět takovouhle fabriku velkou uvnitř jakoby a vidět, jak to tady chodí všechno, tak to je fakt zážitek. Mě rozhodně zaujala teď ta vysoká pec, to je špička celkově i vlastně po té první zastávky, po tu poslední nebo po tu prostřední, jak to všechno chodí a ty stroje, jak pracujou, tak to je špička. Když jsem byl dítě, tak samozřejmě chtěl jsem hrát hokej, ale nikdy jsem nevěděl, jestli ten hokej hrát budu na té úrovni, co třeba hraju teď a nikdy víte, co se stane, ale říkám, vidět ty lidi a tady, jak to všechno funguje, tak si pak člověk uvědomí, jak může být rád, že ten hokej hraje. Je skvělé vidět, jak to tady funguje a je to fascinující. Já sám bych tu těžkou práci asi dělat nemohl. Je to opravdu náročné. Ti chlapi tady jsou ohromní. Je to zážitek docela, tady k tomuhle se člověk nikdy nedostane a je vidět, že to je velká dřina. Ale koukám na pány, že jsou docela sebevědomí, asi bych si tam k tomu takhle jenom v pohodě nestoupil a házel lopatu. Ta první část byla úžasná. Docela mě překvapila teda množství prachu a to je potom, co se na tom zapracovalo, tak nedokážu si představit tam pracovat před, já nevím, desítkami let. Je to určitě tvrdá práce a jedu na směr, jedu non-stop, tady se to v podstatě nezastaví, takže určitě není nic jednoduchého, jsem přijít každý den a dělat tady tu práci. To je první návštěva, takže jsem tady poprvé. No a jaké jsou dojmy? Je to tady vidět těžká práce a jsou ty krásnější místa, i se víc špinavé, když to tak řeknu v uvozovkách, ale musí to být fakt náročný. A jsem rád, že můžeme se na to podívat jako hokejisti, jak vypadá taková práce a co ten sponsor vlastně dělá. Návštěva železáren může být pro extraligové hráče, které už ve středu 20. března čeká první zápas play-off, dobrou motivací. Držme jim palce, ať tuhle důležitou část extraligy zvládnou na výbornou. Opět po roce se do Třince vrátil ezoterický festival. V sobotu 9. března to bylo už po desáté, co kulturní dům Trisia připravil tuto jedinečnou událost. A stejně jako v předchozích letech, i letos dorazily stovky návštěvníků.
Každoročně láká festival stovky zájemců o ezoteriku. Pestrý program byl připravený už od dopoledních hodin. Lidé mohli navštívit jak přednášky, tak workshopy. Ezoterický festival už od začátku lákal mnoho diváků, ale co pozorujeme, je každoroční nárůst těch diváků. A také máme teďka změnu, že máme 8 zón, předtím zóny nebyly. Ty zóny jsou tematicky laděné, od coachingové zóny přes voňavou zónu, přes meditační zónu. Těch zajímavých lidí je strašně moc, takže si nemyslím, že bychom někdy neměli co na programu. Tou největší zónou ezoterického festivalu byla hudební zóna v divadelním sále. Zde měli celodenní program s muzikoterapií manželé Čadovi. Je to hra na muzikoterapeutické nástroje, které se používají jak terapeuticky, tak vlastně harmonizačně, a to je ta naše cesta, kdy sklidňujeme mozek, organismus, aby se zpomalil, zharmonizoval, sklidnil. Jsou to nástroje většinou starých kultur, obřadní, rituální, které nás vedou k sobě, které nás vedou do srdce. To znamená, ten mozek to trošku uklidňuje, vypíná a my můžeme cítit svoje srdce a sami sebe. Manželé Čadovi měli jedno ze svých vystoupení společně s Pavlem Vondráškem pod názvem Kvantová hudební meditace. Cítíš, jak ta energie nabíjí životní silu? Je to o tom, že někteří lidi, že jim stačí jenom ten zvuk, jenom ta hudba, ale je spousta lidí, kteří potřebují jakoby vedení. A v tom je vlastně ta kvantová meditace, že vlastně my doprovázíme to mluvené slovo, který provází vlastně jakoby tu vnitřní práci. No ale ještě doplním, že pointa toho je, že to je inspirace. Inspirace pro lidi, jak v tom kvantový poli, tak v tom zvuku, v té muzikoterapii, že si to může každý tvořit sám, že není potřeba se nechat harmonizovat někým, ale je dobrý se to naučit a pak si tvořit sám tu realitu, kterou kdo chce. Pavel Vondrášek měl po společné meditaci samostatnou přednášku v hlavní zóně s názvem Kvantová síla mysli a její využití pro šťastný život. Je to vlastně o principech kvantové fyziky, která vlastně dneska dokazuje to, co už dávno říkají duchovní texty třeba v Indii, že všechno kolem nás je složeno v podstatě z energie a ta energie zase je tvořena nějakým myšlenkovým vzorci. Takže je to vlastně o tom, že na nějakých principech kvantové fyziky vlastně vysvětluju, jak funguje naše hlava a naše vědomí a podvědomí. Loutkový sál se na ezoterickém festivale proměnil na astrologickou zónu. Jednu z přednášek zde měl Robert Policar, který se zaměřil na sny, astrologii a transformaci. Astrologie je zaměřená tady, jako na tenhle ten konkrétní život, který v průměru trvá 84 let. Takže astrologie nám poskytuje vhled do toho, jakým způsobem můžeme ten náš potenciál vyjádřit, jak si ušetřit psychickou energii. Sny jsou nástrojem, který jako reflektují ten vnitřní svět, takže jsou to pro mě oba dva radary toho, jak se jakoby počínám v tom životě a sleduju ten svůj vývoj pomocí těch dvou nástrojů. A jelikož vím, že člověk občas si jako dokáže věci vysvětlit tak, jak chce, tak se mi líbí, že sny, stejně jako ten astrologický systém, je nezávislý a že ho člověk prostě nepřekecá, že tam prostě je vidět to, jak to je. Jako novinku pro návštěvníky připravili organizátoři voňavou zónu, ve které byly workshopy o vůních, které jsou kolem nás a často dotváří samotnou atmosféru situace. Třeba kombinace pomeranč a sní je vyloženě antidepresivní vůně. My jsme vlastně procházeli jednotlivý vůně od třeba citronu, bazalky, ilangu, levandule a tak jsem se snažila vždycky ukázat všem nějaký ty základní vůně, které můžou pomoct a vždycky jsem jim ke každé vůni vlastně dala nějaké indicie, v jakém případě třeba použít tu danou vůni v běžném životě. Vůně je určitě skvělá, co se týče různých fyzických problémů, ale i psychických. Může to fakt pomoct na emoční úrovni, když třeba jsem smutná nebo naopak se třeba nemůžu koncentrovat, tak v těchto případech můžou vůně pomoct. Další novinkou byla coachingová zóna, ve které si mohli návštěvníci pod odborným dohledem otestovat své dětství. Na tuto zónu pak navazovala přednáška hlavního hosta festivalu Aleše Kaliny. My vlastně děláme to, že pomáháme lidem trošku si odhalit své dětství, takže na to máme takovej zajímavý test.
čeho se ukazuje, že nás dětství extrémně silně ovlivňuje, aniž to kolikrát víme. Takže to je vlastně první taková věcička, což lidi docela využívali a měli jsme tady docela plno, takže jsem přivez asi 5 koučů, aby jsme to stihli všechno odbavit. No a potom vlastně bude motivační výklad, jak to vlastně udělat, aby jsme mohli ty bloky z hlavy vyházet. Bude to hlavně o dětství, o tom, jak nás dětství nastavilo, když jsme přišli na svět, jaký byl maminka, tatínek a jak se to podepsalo do naší hlavy. To, co děláme v životě, ovlivňuje to, kde jsme se narodili a co nám vlastně dávali v životě do hlav. A zdraví, tak se ukazuje, už je pouze odrazem toho, jak se ve svém životě cítíme. Mezi jednotlivými přednáškami a workshopy pak mohli lidé navštívit obchůdky v prostorách šaten a foaje, zaměřené nejen na ezoterickou tématiku, anebo se jen tak procházet a vstřebávat zážitky celého dne. Město Třinec oznamuje, že zápisy žáků do prvních tříd základních škol zřizovaných statutárním městem Třinec pro školní rok 2019 a 2020 proběhnou ve dnech 9. a 10. dubna 2019. Termín zápisů do mateřských škol zřizovaných městem byl stanoven na 13. a 14. května. To je z Třineckého magazínu už opravdu vše. Opět za týden se na vás budeme těšit u nových zpráv z města. Do té doby se mějte hezky a brzy opět na viděnou.